koncertní síni Městského muzea se konal 19. února koncert souboru Lyra da Camera. Program koncertu Convoce Festiva v překladu slavnostním hlasem je založen na souboru překrásných sopránových árií se zpěvem, trubkou, čembalem a violončelem. Účinkovali Jitka Navrátilová, čembalo, která je v současnosti počítána do české špičky, je známa jako solistka i partnerka komorních sestav. Josef Sadílek, trubka, je nejen členem komorního sdružení Lyra da Camera, ale i členem Státní opery Praha a spolupracuje s orchestrem Činohry Národního divadla v Praze. Violončelista Bledar Zajmy je koncertním mistrem orchestru Národního divadla v Praze a hostuje v řadě dalších českých a zahraničních orchestrů. Kralupská rodečka Johana Rosická, zpěv, se věnuje solové koncertní činnosti v souboru Linha Singers ve sdružení Lyra da Camera a vystupuje na četných českých i zahraničních pódií s jinými uměleckými tělesy. Barokní hudba spojila čtyři vynikající umělce, kteří interpretují převážně skladby již nežijících skladatelů. Posluchači koncertu se přenesli o několik století zpět a naslouchali tónům staré barokní hudby, která byla umocněna perfektními výkony interpretů.